Krásný den, je 26. dubna 2020 a řeknu vám něco o muškátu grandiflora, taky angličák se tomu říká. Tady mám bílý, pak je růžový. A teď vám k tomu něco řeknu, abyste věděli, jak pěstovat angličáky. Já když se vrátím 50 let zpátky, tak já si pamatuju, že tyhle ty muškáty byly celkem v módě a v jednom okně v Boskovicích byly fantasticky tady tyto muškáty. Úplně něco nádherného. Bylo to tam snad 10 roků, je pěstovali za oknem. Já jsem dostal 4 sazenice. Tady jsou 2 sazenice. Podívejte se za 5 týdnů, jak to narostlo, jak to prokořenilo. Vsadil jsem je do takovéhoto květináče. A teď je musím přesadit do takového kyblíka. Tak použiju trošku hydrogelu. Trošku víc, protože tady bude větší obsah substrátu, tak aby se to nemuselo tak já to udělám podle té odměrky. A já ji dám tak asi polovinu. Asi polovina té odměrky. Tak to tam natřepu, protože 1 gram hydrogelu natáhne do sebe 2,5 litru vody. Promíchám. Je to vysazené, je to úplná paráda. A mám to jako květináč, je to nádherný, naroste nádherná kytice. Já potom vezmu kleště, tady to ucho, si natáhnu a dám to tak jakoby do prostředka mezi ty dvě rostliny. A podívejte se, grandiflora. To udělá tak obrovskou parádu, pak vám na podzim nebo během roku to budu ukazovat, jak to narůstá, jaká to je nádhera. Takže to je grandiflora jedna. No a teď tady mám další kyblík. A ten už si dám plný ocipu, naberu hydrogelu, půl odměrky, nesmím to přehnat, tak posypu, tak to budou asi tak 3 gramy, no, ale ten substrát není přemokřený, on je jenom provlhčený tím hydrogelem. Tak, teď to doplním, no, tady to ucho takhle zvednu a já si tam vysadím ty rostliny 3, protože chci teda mít něco nádherného. Kyblík je dostatečně velký, ještě tam trošku přidám substrátu. Ten kyblík je dostatečně velký na to, aby ta rostlina mohla prokořenět a aby tam měla dostatek místa. Bude to nádherná rostlina. Tady by se dalo ještě vysadit něco, aby se zakryl ten květináč, tak by se mohlo vysadit polygónum. A polygónum to jde dolů a dělalo by to převis a zakrývalo by to tady tu nádobu. Takže to je grandiflora. Grandiflora taková tmavá. Vysadím ještě jednu. Tady to je taková růžovo-bílá, tak ještě tady tuto vysadím. Mám tady ještě jeden kbelík, tak to vysadím. A budu z toho dělat výstavu. Pojďte se, tady mám, tady je otvor. Tady je taky otvor, aby odtíkala voda.
je to 2 cm nad dnem. Nažeru trošku substrátu, dám polovinu naběračky hydrogelu, promíchám ten hydrogel, aby byl v té spodní části toho substrátu, toho květináče. No, tak utužím. Substrát, když dáme na stůl, tak ho vysypem z pytlu a provlhčíme ho. A pak teda druhý den se sází. Tak to jsou grandiflory. Pak mám tady ještě bílo a dvojbarevno, to vysadím pak později. Teď vám ukážu to polygonum. Tady mám takovýhle ty moje speciální závěsáky. To je náhrada za ty samozavlažovací truhlíky s tím okýnkem. To je hrozný. Tady je menší obsah substrátu, tak ho dám trošku míň toho hydrogelu. Promíchám a budu sázet polygonum. To je kytka, kterou jsem kdysi dávno pěstoval. Byla fantastická, krásně se množí. Množí se i semenem. A můžu vám říct, že pokud si ji koupíte, tak už ho budete mít a pořád. A bude vám určitě dělat radost, protože se snadno množí. Nazbíráte si tady ty semínka, pak si to vysejete, no a máte toho plno. Tak a sázím. Tohle to je taková slabší, tak tu dám tady do prostředka. No a je to krásně osázený polygónem. A věřte tomu, když budete mít doma polygónu, dobře to zapěstujete, tak to budou všichni obdivovat. Budou se vás vyptávat, co je to za kytku. A přitom je to takový, český je to rdesno. To nebude mít chybu, to zakryje celý květináč. Tady nalijete, tady vleze, do misky se vleze 2 litry vody, takže to pěkně udržíte. No a můžete to pěstovat třeba bez toho, bez těch řetisků. Můžete ty řetisky dát takhle bokem a můžete to mít na zemi postavený. No a nebo zase dáte řetisky a pověsíte, ale protože tohle je kytka závěsná, tak by měla být takhle zavěšená a měla by dělat převis. A zase by měla být tak ve výši oči. Neměla by být tady takhle vysoko, anebo moc dole. Takhle, abyste k ní mohli přijít a mohli se s tou kytkou trošku potěšit, tak asi takhle vysoko by měla být zavěšená. Další kytka je tady ten oxalis. Nádherně sazenice máme. Moc o to není málo kdo to koupí. Takový ti fandi to berou. Do takovéhoto květináče sázím jich 5. Naplně si květináč. No, není plný. Naberu hydrogel. Opatrně, jako když se solí polívka. Nesmí se přesolit. Promíchám. Tady ta rostlina má obrovskou výhodu, že když si ji koupíte a budete se o ně dobře starat, tak s vámi půjde do důchodu. To je kytka nezmar. V zemi jsou hryzony, takový, je to jak jehněda. No a z toho to potom vyrůstá. Viděl jsem to na jednom domě, na jednom okně. Za oknem to bylo, byly nádherný, ani jsem to tam fotil. Takhle, tak. No určitě tady. Za 2 roky
se vám to tak uzavře, ještě musím ty boky stlačit, prostředek málo, ale boky potlačit, tak. A je to. A mám to vysázený. Takže takhle to vypadá, když se to vysází čerstvě. A vidíte, že už to má parametry, že už je to tak jako zaplněný ten květináč. A teď to bude narůstat, nádherný listy to bude mít. No a tady to už je vysázený, myslím, 3 roky tady to. A je to plný těch hryzonů. A protože to bylo pod parapetem, tak je to takový utrápený. Ale teď to půjde ven a spraví se to a bude to krásný. No a další. Mám tady jeteliček. A to je to samý. Ten se taky dá vysázet do závěsného květináče. A udělávám taky pěkný převis. A když jsem začínal s natáčením, tak jsem neviděl jak. Já jsem pořád kopíroval televizi, studio. Já jsem si myslel, že to tak nějak musí být a není to pravda. Teď už to je úplně bez problému, žádný studio nemám a sázím, jak je potřeba. Tak. Když budete šikovní a budete zdatní pěstitelé, budete ho pěstovat zás do důchodu. Ne, to je prostě na léta. On se vám začne natahovat, začne dělat převis a je nádherný. Budete si s tím dozdobovat jídlo, když něco uvaříte, budete mít nějaký výročí. No, takže jsem tady vsadil 4 rostliny. Oxalisu, ale myslím, jsem tam dal trošku víc substrátu. A podívejte se, je to zakrytý, tady na to nebude svítit sluníčko. Já si podám jeden tady ten závěs. Šupnu ho tam. No a to půjde do převisu. A bude to nádherný. Tak. Doufám, že se vám to líbilo, tady tato video, který jsem natočil o sázení a budu pokračovat s dalšími rostlinami, které budu zase sázet. Tak to je všechno a v Boskovicích někdy naschledanou.